Pavle, vítězství 5-1, Baníku jsme oplatili podzimní porážku 0-5 z Ostravy, takže dneska asi musíme si říct maximální spokojenost. Jsme určitě spokojeni, vyhráli jsme, trošku jsme si spravili reputaci po prohraném zápase v Pardubici, kde jsme prohráli, takže možná jsme zase nastartovali nějakou vítěznou sérii a zbývá 6 kol do konce. Jaký to byl dneska vůbec zápas, protože vlastně možná bylo hotovo už v poločase, kdy to bylo 3-0? Zápas to byl těžký, hodně bolel. A i když jsme vedli v poločase 3-0, tak ten zápas nebyl hotový. Nemohli jsme jakoby si říct, že je vymalováno. Soupeř snížil na 3-1. My jsme museli střídat, protože tam byly nějaké komplikace zdravotní, ale přidali jsme 4. a 5. gól, takže ten závěr si myslím, že už byl v pohodě. Jak moc těší skutečnost, že jste Baník porazili po 10 zápasech, ve kterých on nestratil ani bod. Vlastně ještě ta jeho série se táhla z konce podzimu. O té sérii jsme věděli a jsme rádi, že jsme ji přerušili a hlavně jsme rádi, že prostě dva kandidáty na titul jsme teď na jaře porazili, i Spartu, i Baník. Ta soutěž už je v podstatě jenom o tom, kdo získá titul. Pokud Hradec zítra prohraje, tak je definitiva, že se stoupí. Takže ta soutěž už se v podstatě bude dohrávat a chystat na příští sezonu. A jsme rádi, prostě Sparta i Baník mají největší ambice a s námi prohráli.